Přátelé, vítejte zpět v Arábii za vlády chalífy Muhameda Velikého. Jo, je hezké, když tak jako uděláte ten úvod a řeknete přátelé, vítejte v Arábii za vlády chalífy Muhameda Velikého a on pak jde a jmenuje si do dvorské rady koně. Což, jako v pořádku, já neříkám, že to je špatně. Koni, zde budeš dvorní muzikant, tady máš peníze na svoje záležitosti a nemáš třeba dítě nebo něco, že bychom spojili naše rody? Ne? Ne? To je škoda, ale nemyslíš? Ne. Jo, je paličatej, silnej, atraktivní, trošku hloupej a je to kůň. Tak je to náš kancléř, tak samozřejmě, že dostane nejlepší zbroj, co může dostat. To je bez debat. No? Hele, pojď, nechceš se stavit zpátky v Arábii? Popo mě fakt zajímá, Popo je prostě fajn. Ale můžeme si pokecat. Vidíte. Ale s tou krutostí bychom si mohli rozumět. Pozvali jsme ho hezky. Do našeho podzemí. Je dobrý mít kamaráda. Chtěli jsme kamaráda, budeme mít kamaráda v Křesťanovi. Což jsou i horší věci, konec konců. Tak, no, jak je na tom naše... Blbě. Musíme vážně chvíli držet mír. Konec konců stejně teď potřebujeme peníze. Co naše armáda? Už je docela v dobrém stavu. 8935 mužů, krása. No, přístav se buduje. Ta mešita, no. Za chvíli bychom ji mohli začít stavět, ale asi bychom měli počkat s penězi. Myslím si, že to bude moudřejší. To je náš syn Mahdi, že? Tak jestliže má vlohy pro diplomacii, ať se jim věnuje. To na tom není nic špatného. To je naopak naprosto v pořádku. Otázka zní, až budeme mít peníze, jestli se vydat proti Byzanci. Nebo proti Pratihaře. Do Indie. Tam bychom mohli zvládnout invazi do Sistánu, což by jako byla velká výhra. Proti Byzanci bychom asi vedli invazi do Arménie, počítám. A nebo do Afriky. Afrika úplně láká, ale asi Arménie by byla... bolesti hlavy. Tak Mohamede, už to přichází. Obávám se, že už to přichází, ale hele, Mohamed přesluhuje. Jo, zkusíme se pobavit tady s Popem o státnictví. Popo, škoda. Tak, uvidíme, co náš doktor řekne na naší bolesti hlavy. Dobrý. Jo, pošleme mu dopis Popovi. Mně se líbí, jak i jako po tom, co jsme se tady trošku párkrát střetli v Sýrii, tak jak si relativně rozumíme, ne, tohle snad ne, kluci. To jako vážně chcete takovýhle věci? To je určitě kvůli našemu koňovi, že jo? Hele, Mansure, já vím, ale prostě koníček je lepší. No nevadí, no budeme se muset teďka chvíli držet skutečně těch peněz. Až budeme mít tak 7000, můžeme stavět další fázi mešity, úplně v klidu.
protože obří díla Jaibánovců si lidé musí zapamatovat. Výborně, konverze konečně vyšla. Tak, jo, Egypt se nám pomaličku nábožensky jednotí, ale tohle se mi nelíbí. To pak vyřešíme tuhle otázku. Frakce je nějaká příliš silná. Hele, Hafizi, tady máš peníze. Aby jsme si trošku zajistili tvoji lojalitu, víš, jak to je. V tomhle zlém, velikém světě člověk občas nemá na výběr. Ale jo, shipbuilding, když to musí být, tak to musí být. Tolerance určitě, ano. Beirut, opět jsme zdědili Beirut, to je už asi po pátý. Nevadí, hele, Husajn, vícekrál, Abysinie, dobře, pojď. Místo v radě prostě potřebuješ. Co naše třpitivé kopítko, náš koňský rada. Nechceme, abys měl Kirkuk zase jako jednou, to by mohlo být i blbé. Ani tohle nechceme. My mu nemůžu dát titul, to je škoda. Hele, Omar Chajám si to zaslouží. Náš velký léčitel a obecně sympatiák si zaslouží i ten Beirut konec konců. Tak. No. To by byla vyřešená jedna věc. Heleme se, Mansur umřel v Egyptě, no tak to není zase takový problém. Kdo poslední držel Egypt? To bych rád věděl, protože to dáme jinému rodu tentokrát. Kluci nebyli zase tak loajální, víte? Tak, poslední vládce byl Mansur z rodu Hásovců. Vy jste vládli odsud? Tohle jsou Tálibovci. Burhanadínovci. Hásovci. Víte co, tak to dáme tady Sulajmánovcům. Nádhera. Hned je trošku loajálnější. Možná, že tady ty nájezdníky bychom mohli porazit. Pomoct tady trošku synovi Musovi. Který teda je strašný furt a pořád. Mohli jsme to dát nějakýmu z našich dalších synů, ale nevadí, cože, jak to. Jo, což to je v pořádku, ale ty tituly? Jo, povstání začalo, no jo. Jenže to nám nepomůže, že je povstání. Ty jsi nezávislý, jo, Farukovče, víš co? To ne, tebe bude spravovat tady sultán ze Sýrie. Ne, Sirtu ne, vy jste odkuď? Emír Mahdi. Tak to uděláme takhle. Tak, Mahdi, Mansur, no ale... Jak se jmenuješ? Jseš Emír Mahdi. No, tak proč bych tě nemohl dát sem do zprávy. No to je zvláštní. Tak počkat. A seš emír... Aha. Of Outer Jordan. Takže proč to nejde? Dobře, koho ti můžeme dát? Sirtu? Jenže Sirta bude taky poměrně daleko. Hm.
Musíme to nějak vyřešit. Ty nejseš ale náš, že jo? Ne, nejseš, jasně, že nejseš, co mě to napadlo. Ale proč tomuhle velím já? To ne. Ty půjdeš k Nubii totiž, víš? Salahadine. Makuriano určitě. To přece musí být někde tady, ne? Kde je sakra Makurie? A proč jí šéfujeme my? To je druhá velká otázka. Ne, dobře, dobře. Hasan a Sahadin. Jo, tak to určitě. A to pak taky vyřešíme. Hasan by spíš měl jít asi do Egypta, že jo? Ne, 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 měl být k němu, no tak dobře. Tak, výborně, dobrý, a hned jsme na tom lépe trošičku. Tak jo, armádo, rychle, prosím tě, vyřešte to tam. O, je hezký, že si s popem rozumíme, si myslím. Škoda, že nikdy nepřijde k nám ke dvoru, ale víte co, o tom to není. O tom to není, možná bys mohl dostat naše kopí, stejně ho nepoužíváme na... Na popo, je tvoje. Možná zmizí v dějinách někde. No prosím, vidíš to popo? Víš popo, ty seš nejlepší kámoš, co Mohamed kdy měl. A že Mohamed moc kámošů v životě neměl teda. Měl to v tomhle směru dost těžký. Být nejmocnější člověk na planetě je prostě pracný. No dobře, možná vedle Číny. A Mongolů. Víte co, nebudeme to přehánět. Radši pošleme do Číny Evnucha. Hele, Jabira, tak. Výborně, pošleme jim velitele. Tohle, taky druhýho Jabira, ať si nemusí pamatovat víc jmen, to by mohlo být blbý. Rozumíte mi? A pojedeme se podívat do Číny, co vy na to? Tak. Ne, jako asi se nebudeme úplně klanět, ale zajímá mě, jak to v Číně vypadá, konec konců. Je to jedna z mála zemí, co se nám může měřit slávou a mocí hlavně. Tak, tady už se nám buduje výborně. Co ta obchodní čtvrť v... ne. Ale jo, proč ne? Ještě se pojďme na obchodní čtvrť v Mece. Vojáci, kapitán Yixing. Mají nás eskortovat. Jo, zaplatíme jim. Sice to nebylo v plánu, ale najmeme si je. Konec konců, člověk by měl asi být na tady těch cestách pokud možno co nejštědřejší, aby jsme ukázali naše bohatství. Jinak by ty věci nefungovaly tak, jak mají. Ono konec konců císař je i celkem sympatiák, sice o něm vůbec nic nevíme, ale vypadá hezky. Jezdec a pozvali nás na svůj hrad, no tak proč ne, konec konců, v nejhorším nás někde zabijou. No to určitě se budeme kamarádit, ano. Ježíš, povstání. Tak povstání není asi první věc. Ani to není zdaleka první povstání, co bychom museli řešit, tak uvidíme, jak to dopadne. Heleme se, konečně už nás nebolí hlava. Výborně. Tak Muso, jak se ti vládne zatím, co jsme doma se syfilidou? No jo, to vlastně není syfilis, už jsme to řešili. Ale nevadí, Gojam, no určitě, ale to si klidně můžete udělat sami, ne? Nemyslíte, ne?
Nevadí. Aha, tohle nechce ráda udělat. No dobře, no tak to je její věc. To určitě jako... Heleme se. I Popo uznal chrabrost našich mužů, stejně jako my jsme uznali tu jeho. To je hezký, tady máš ještě peníze, Popo, ať máš jak žít, teď si to zasloužíš, chlape. Krucinál, jako vzal si 20 000 sedláků a zamtočil si na Jeruzalém, to prostě člověk musí umět. Prostě respekt, co k tomu říct, no. Vůči Popovi může člověk cítit respekt, respekt nebo respekt. Po případě může říct, že je Popo blázen, ale to by Mohamed nikdy neudělal. Protože Mohamed sám, co se týče bláznoství, má poměrně silné názory. Takového typu, jako že se to s tím prostě přehání, jo, nějaký bláznoství, co to je? Jak to definovat? Jak definovat bláznoství, ptá se chalífa Mohamed. Tak. No a odpověď je, že se to definuje strašně blbě. Tak, snad už do Číny brzo dorazíme. Můžeme doufat. A už jsme u paláce. Doufám, že jste nevejlet už je, Mohamed. Já mu to přeju. Tak. Takže co máme za možnosti? Studovat rituál a budeme smít budeme prostě sympatizovat s východními náboženstvími. Přidat se, to je hezký. A nebo se zkusit něco poučit. Víte co? Budeme sledovat z dálky. No. A získali jsme trošku sympatií. Tak císař nám vysvětluje, jak to je s tím obchodem. Víte co? Tak jo, zbavíme se těch kupců, co dělají největší problémy. Neděláme to rádi, protože si myslíme, že si to úplně nezasloužíme. Hele, už je zase v depresi. Mohamede, ty... V té Číně se ti nelíbí, viď, chlapče. Já tomu rozumím. Já tomu fakt rozumím, ne, že ne. No určitě chceme být kamarádi, to je jasný. Co nejdíl? S Popem vždycky. Kdybys nebyl takovej fanatik, Popo, ty vado, kdybys nebyl takovej fanatik. Uhaleme se. Nebudeme hrát hru. A nebo jo? Ale jo, zkusíme to. Zahrajeme si místní čínskou hru. Třeba nás to bude i bavit ve finále, kdo ví. Hele, Omare, kamaráde, ty seš ten nejlepší, ty to zvládneš, viď? Jo, výborně, zdá se, že se nám podařilo synovce ukecat, aby byl v klidu. A špehmistr, no tak Halil, proč ne, sice ne Halil, ne, to je lídr revolty proti našemu synovi. Což se neděje mimochodem, jako Muso, tyjo, ještě je vyžraný, už je Musa i vyžraný. No tak hezký, podívali jsme se do Číny, výborně. Hezký. Ale jo, chceme vidět říši prosperovat. 5 let míru by se nám určitě hodilo konec konců. Můžeme chtít artefakt. A nebo inženýra, anebo stratega. Chceme artefakt. Vezmeme si artefakt z Číny. Tak, co jsme dostali?
knížku, výborně, hezký. A zrovna o zdravovědě, to se hodí vždycky lidi, to je jako... Zdraví máme jenom jedno, možná tak maximálně tři. Tak, dobře, to znamená, že bychom mohli teď zase jednou využít peníze. A mně by se líbilo rozšířit nemocnici v Hase. Bavili jsme se o rozšiřování nemocnici v Hase, určitě. To zjevně teď bude velice praktické, protože jsme právě zaslechli o velké epidemii, která... je to tady. Dobře, přátelé, tohle je konec konců dobrý konec. Mějte se hezky. Uvidíme se zase příště a zatím nashledanou.